Byli jsme si tak blízko. Náš dech se spojil, bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. A od té doby vždy bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. Já vás srdečně zdravím, tady je Ražníš, vítám vás u skeče, u automatické kresby, kde se podíváme na to, co ten větší celek odráží pro všechny z nás. Takže já se do toho pustím, nebudu to zdržovat. Je tady určitá předtucha mi chodí. Předtucha, o které vím. Něco vím, že se bude dít. Předtucha, která vychází není důležité, odkud vychází. Důležité je, kdo mi předává tu informaci a mě ho tu předává vyšší já. Dobře, vyšší já mi se rozhlédlo, vidělo situaci z nadhledu, z celku, a vidělo možné jakoby varianty jednání, co všechno můžu udělat, co všechno můžu rozhodnout, co můžu nechat být. A teď vlastně to vyšší já udělalo takový komplexní plán a ten plán vyhodnotilo, všechno to vlastně spočítalo a rozhodlo, co je pro mě nejlepší. A já mám nějaký pocit. A ten pocit vychází z toho, co všechno už za mě odpracovalo vyšší já. A já vlastně jednám na základě toho pocitu, který mám. Já ho vlastně nějakým způsobem zpracovávám. A teď mi chodí, že předtucha, kterou mám, je nespracovaný plán mého vyššího já. Ve smyslu, že tu předtuchu beru jako danou, neměnou, zastrašující, ale vlastně vůbec nechápu, že tu předtuchu, kterou mám, mám za úkol zpracovat. Že z ní mám vydedukovat, co udělat, jak se zařídit a mám vlastně svůj plán podle této předtuchy přepracovat. Takže ho vztáhnu na svůj život, vztáhnu tu předtuchu na svůj život, na to, co aktuálně řeším, jakým směrem jdu, pro co se chci rozhodnout a tu předtuchu vezmu jako klíč k tomu, jakým způsobem mám tu situaci zvládnout, jak se rozhodnout, jaké stanovisko zaujmout. A není v tom nic děsivého. Příklad. Budu mít sen, ve kterém mi kape voda ze stropu od sousedů do bytu, a vyplaví mě sousedit, protože nevím, protože nezavřeli kohoutek. Je to jedno. A já to vezmu jako předtuchu. A vezmu to jako danou věc. A teď to je to zastrašující, že se to má stát. Ale vlastně, když to vezmu jako determinující, jako ovlivňující, jako to, co se stane, tak jsem vlastně nepochopil, co se mi snaží vyšší já sdělit.
Moje vyšší já mi tím sděluje. Ne to, že se to stane, ale že to je pravděpodobný výsledek nějakých mých chybných rozhodnutí, které jsem udělal nebo které jsem neudělal. Takže mě to přivede k myšlence. Za prvé, kam mám zavolat, když, a doplňte si sami. Za druhé, na koho se můžu obrátit. Za třetí, mám se pojistit, v tomto případě, když jsem hovořil o vyplavení, mám si udělat pojistku domácnosti, kde, u koho. Takže toto jsou už první praktické kroky, které já z té předtuchy udělám a budu pokračovat dál, protože k tomu bude chodit dalších x věcí. Nevím, může tam být třeba, nevím, znám se se svými sousedy? Možná jsem u nich nikdy nebyl, možná nevím, jak to mají, třeba mi dají nějaký tip. Takže vidíte, že ta předtucha tady má sice ten náboj toho zastrašování, ale to proto, jenom proto, že vůbec nechápu, že to je nějaký informační zhluk, který já mám tímto způsobem rozkodovat, rozklíčovat, rozložit do jednotlivých kroků. A když ty kroky jednotlivý udělám, tak se mi uleví, protože vím, co budu dělat v kritické situaci. A až nastane, pokud nastane, tak se podle toho jednoduše zařídím. No, tak samozřejmě, když toto vezmu jako těžkou předtuchu toho, že se něco stane, že mě vyplaví sousedi a neudělám nic, tak mě sousedi vyplaví a já budu mít škodu, kterou mi nikdo nezaplatí. A nebudu mít vlastně, a vlastně si to zkomplikuju, že tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bodů. 9 komplikací si tím přivedu. Rozumíte mi, co tím chci říct? Já neříkám, že vás vyplaví sousedi. To byl příklad. Ale to jsou věci, které vyplývají z mé předtuchy, kterou chápu jako determinující, ne jako výzvu k tomu, abych udělal nějaké kroky, abych je, abych si prostě udělal přípravu. A možná, že tím splním to, co mám, a toto se vůbec nestane. No, je to takový jako mně blízký, když toto říkám. Já toto dělám víceméně pořád vlastně. A otázka je, kolik z vás je prostě fatalistů, kteří prostě, když mají předtuchu, tak se z toho pobláznějí a hned vytáčejí čísla a říkají, a co mám dělat, a co mám dělat? A nebo prostě začnou analyzovat tu svoji předtuchu. Jako nic, co vám sděluje vaše podvědomí, není tak jednoduchý, abyste podle toho začali jako skákat jako na drátku. Ne, vy máte udělat tuhle analýzu. No, já tady ještě vezmu karty Anděle drahých kamenů od Margaret and Lambeau. Jenom to tím doladíme. Anděl vnitřního klidu a zakotvení. To je to, o co jde. Jsem klidný a pokojný. Všechno je v pořádku. Život je dobrý. Mé kořeny zarůstají do země a čerpají z ní životodárné živiny, které mi přinášejí mír. Jsem láskou. Jste hyperaktivní, zatěžujete svou mysl až přes příliš, spíte dobře. Každý potřebuje pocit jistoty a zakotvení. To je přesně to, co mi přináší darem to moje vyšší já. To mi dává nějaký vhled, který já, když rozkóduju a zodpovím a zareaguju, tak mi to přinese vlastně vnitřní klid. Když toto neudělám, tak budu jenom hyperaktivní, budu zatěžovat svoji mysl, protože se budu jenom strachovat, budu prostě přes příliš myslet a hlavně se vůbec nevyspím.
No a to je potom život na prd, to vám řeknu. No a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Ahoj všichni. Rád bych chtěl poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří mě podporují. A s jejich pomocí mohu tvořit nás ten YouTube kanál s lehkostí a jsem za tu podporu velmi vděčný. Takže milí patroni, děkuju vám pěkně.